Boj! Dneska je to smutný. Poslední den v Team Ten Houseu. Takže jdem se zbalit. Letí nám to za 6 hodin. Tak jdem na to. Kdybychom měli jednu část. Tak jo, je 8 hodin, v 9 musíme na letiště, už jsme tady všechno zbalili a je čas tady všechny ty góly přesunout do Miami. Takže poslední věc, sundat tady tyhle věci a jde se na to. Dívejte, jak je to tady prázdný, už tady nic není. Ach jo, to je fakt prdeli. Celkem smutný, no. Stihujeme se do hajzlu. Už tam nemám ani ty mraky, jak se tam měli, viděli. Rest in peace. Takže všechny moje hadry jsou tady v tom, boty, všechno tak. Beru si jenom telku, mini ledničku, mini fridge beverage, víš jak. A to je všechno. Tady tohle povalí do Miami asi tak za 3 dny. Přijede sem semi-truck, všechno to naložijou. A asi za týden to budeme mít v Miami, no ale... Teď jedeme do Miami jenom s pár zavazadlama a bydlíme tam na nějakém hotelu 2 týdny, než se nastěhujeme do našeho nového baráku. Takže všechny ty věci, co máme zbalený, uvidíme až tak nějak za 2 týdny, až to tam přiveze ten semi-truck, ale teď v té Miami budeme muset přežívat tady z těch 2 zavazadel, co já tam mám. Jak jsem říkal, za hodinu musíme na letiště, takže já vám tady ještě ukážu poslední prohlídku baráku a rozloučím se tady s pár věcma. Je to set, ty vole, bydlel jsem tady rok a půl. Pořád si myslím, že je to nejlepší barák na světě, ale prostě občas se musíš posunout z té komfortní zóny. Jak já kdysi, když jsem odletěl z Česka, tak teď zase odlítám z Kalifornie a zase to musíme změnit, aby jsme se pořád posouvali, protože už jsme tady byli prostě jak doma, už jsme tady byli, víš co, takový zabydlení, že už jsme někdy byli líní, takže teď změníme zase celý environment a jdem na to znovu. Let's go! Budeš mě chybět, Jakeovi dveře. Budeš mě chybět, ty divnej šmoulo, ty vole. Budete mě chybět, rybičky, ty vole. O, ty mě budou chybět nejvíc. Budeš mě chybět, Lego na stropě. Takže tady v minulém videu, jak jsem vám ukazoval ten zlatý hajzl. Ok, hele, tenhle joke začal už tak před třeba 7 měsícema, jo, ty vole. Já jsem začínal, myslím, že první stream na TikToku jsem vám tady říkal, že ty máme zlatý hajzl. A nechtěl jsem vám ukázat, abyste mi to pořád věřili, ale bohužel tenhle hajzl je úplně normální, jo, kámo. Zase tady nemáme zlatý hajzly, ale je zajímavý, ty vole, že jste mi to v 6 měsíců věřili. A jako fakt nějací lidi byli smutní z toho, že nemáme zlatý hajzl. Takže možná v Miami budeme mít zlatý hajzl. Bude mě chybět 8 ball table. Uf. Custom problem child. Obývák mě bude chybět. Ach jo, mě tady bude chybět tolik věcí, ty vole. Kuchyň. Víš, kolik dobrých vzpomínek mám z té kuchyně. Ach jo. Hey, it's everyday, bro. Platinový single. Prodal přes 1 000 000 kopií. Stejný tady. Best on earth. A teď vám tady můžu ukázat ten WBC belt, jak porazil toho Dejiho, ne? Tak dívejte, co tady je, ty vole, počkej, kdo to je, schválně, kdo to vidí, no jo, jsme tam, ty vole, Česko reprezent, editovací místnost, tady jsem vlastně vytvořil všechny videa, co jsou na Jakeovém kanále, teď už tady nic není, to je tak sad, smutný. Tady jsem strávil, ani nevím, kolik hodin, nepopsatelný. Sensitive Media. John Marianek. Ach jo. No a snad Miami budeme mít taky editovací místnost nějak na úrovni. Naše posilovna. Tady jsme taky strávili, ty vole, rok svýho života. To je tak neuvěřitelný si prostě stěhovat z takového baráku, jako je tohle. Jako, kam teď?
Hele, dejte odběr, protože Bůh ví, kde skončím a já chci, abyste tady při té cestě byli tady se mnou a všechno tady se mnou prožili, takže dejte odběr a já vám tady všechno ukážu, jak to probíhá, jak se stěhujem, jaký náš nový barák, všechno tohle bude hrozně zajímavý, takže... Odběr! V předešlých videích jsem vám říkal, proč se stěhujem do Miami a tak všechno, takže jestli vás to zajímá, tak si pošlete to předešlý video, ale teď vám tady chci ukázat vlastně všechny auta, co tady máme, jako to Jakeovo Lambo, tady ten jeho monster truck a tak všechno. Zítra sem přijede nákladák, který nám naloží všechny auta. Odveze do Miami, trvá to přesně týden, ty vole, než tam ty auta dojedou. A já se teď rozhoduju, já nejspíš tady toho svého Mustanga pošlu do Česka a koupím si tady něco novýho. Skoro přesně před 2 rokama jsem přesně tady v tomhle autě zaparkoval přesně na tomhle místě a poprvé jsem potkal Jakea. A s tím, že já jsem měl auto úplně nabalený věcma, jak jste viděli v tom prvním videu, kde jsem vysvětloval, jak jsem se dostal do Ameriky. Měl jsem úplně naplněný věcma, co jsem prostě měl ze školy a přijel jsem sem a vlastně druhý den jsem měl odlítat do Česka, měl jsem všechno zbalený a tady mě Jake řekl, ať teda si vybalím a tady zůstanu, že pro mě má pokoj a že se mnou chce pracovat. A teď po 2 letech jsem se z pozice asistenta editora dostal na hlavního editora a teď tenhle rok jsem začal jako jeho manažer a jeho nejlepší jako business partner, takže je to šílený a teď začíná nová kapitola. Vlastně prodáváme tenhle barák, už je prodaný, všechno tady stěhujeme se, všechno jde pryč, auta posíláme do Miami, je to prostě crazy a teď bude 9 večer, odlítáme do Miami v 10 a přistáváme v 6 ráno. A v 9 ráno tam začínám trénovat s Jakem v Miami. Takže jestli vás tato cesta zajímá, tak dejte odběr, já vás budu updateovat, budu nahrávat častěji, čím víc lidí tady bude, tím víc budu nahrávat. Takže je to crazy a je to super, že teď se s tím příběhem můžu dělit s váma, že je vás dost a že vás to baví. A já vám budu dávat co nejlepší content. I když samozřejmě tady ten YouTube beru jako absolutně sekundární věc, jako hlavně makám pro Jakea, ale určitě se budu snažit nahrávat co nejvíc contentu pro vás. A jsem rád, že vás to baví. Ale teď máme asi 5 minut na to, aby jsme vole odjeli a letíme do Miami, takže let's go! Těšíš se do Miami? Ano, prosím. Jak moc? Jako jak k***t. Dobrý ráno, máme lidi. Tak jo, a teď spím. Miami. Let's go. Dneska to bude zajímavý. Tak jo lidi, teď jsme docvičili. Bohužel nemůžu vám ukázovat žádný záběry ze cvičení nebo tak. Jsme tady na střeše hotelu, ve kterém tady budeme teď bydlet další 2 týdny, až nám nachystají ten nový barák, do kterého se budeme stěhovat. To vám pak všechno natočím, ale to, až to uvidíte, tak tohle nebudete vůbec chápat. Ale jo, jenom jsem tady chtěl si sednout nebo takhle zpomalit ten vlog a prostě pokecat si s váma, říct vám ty vole, jak hrozně šílený to je, že prostě během měsíce, co jsem na YouTube, po nějakých 5-6 videích, je tenhle kanál jeden z největších nebo nejvíc nahypovaných kanálů v Česku. Co se týče zhlídnutí, tak je to šílený, co se týče nárůstu odběratelů, tak je to šílený. Přes 65 tisíc tenhle měsíc, takže já děkuju všem, co tady ty videa sdílíte. A to je nejlepší způsob toho, jak mě podpořit. Jestli chcete víc videí, tak tady ty videa sdílejte, hodně mě to pomáhá, říkejte kámošům, ať odebírají a tak všechno. Čím víc vás tady bude, tím víc videí já budu natáčet. Mám hrozně moc videí teď v plánu natočit, které by byly fakt super. Třeba to video, jak učím Jakea česky, bude úplně legendární samozřejmě, protože vole, je to Jake a teď najednou tam bude říkat vole upečně bábovku nebo tak, takže to bude celkem zajímavý. Jake má teď v neděli narozky 17. Bude mu 24 a máme tady nachystaný obrovský překvapení.
letíme tryskáčem někam, víš co, Ferrari, Rolls Royce, teď Lamborghini, všechno tam bude, takže video z toho udělám taky určitě nějaký pro vás, pro Čechy. Bude to fakt super, je to takový, že prostě konečně můžu Čechům nebo takové menšině ukázat tady ten život americký, který prostě moc Čechů nikdy nezažije. Jako kolik lidí znáte z Česka, že by vlogovali prostě v tryskáči s Jakem Paulem, že jo. Je to prostě unikátní content a já jsem rád, že se vám to všem líbí a jsem za tu podporu hrozně rád. Taky tady mám další nápady na videa a třeba jak jsem se před 2 rokama vrátil tady z Ameriky do Česka na Štědrý den za rodinou a hned jak jsem přistál v Praze, tak tam na mě čekali, vole, Benga a zatknuli mě. Takže jsem Štědrý večer strávil normálně, ty vole, zatčenej, takže takových prostě story time, který já tady mám, těch je tady prostě desítky, jo. Takže jestli vás tady tyhle videa baví, jo, tak já vím, že mě podporujete hodně, ale podpořte mě ještě víc a já jich vám budu dávat co nejvíc sem. Můj brácha tady všechny tyhle videa stříhá, můj brácha je taky ten, co dělá můj merch, který kupujete jak šílení, takže za to vám hrozně děkuju taky. Jsem rád, že se vám ty mikiny líbí, jo. Díky bráchovi za to, že se mě stará o YouTube. Bez něj bych to tady nedával, protože já ty videa bych si nemohl stříhat sám, jo. Já tady dělám už pár měsíců tady pro toho Jakea ten dokument, jak o něm tady v každém videu mluvím, takže já kdybych do toho měl stříhat své videa, tak to vůbec nestíhám. Takže já to mám tady všechno dobře nachystaný, já tady jednou vezmu tu kameru, 30 minut denně tady do toho kecám, ukazuji vám tady nějaký zajímavosti a vypadá to, že to funguje a vám se to líbí, takže je to šílený. A i ty vole na TikToku, jo. Ještě jsem asi neviděl větší český účet na TikToku, takže asi jsem největší TikToker v Česku teď. Což je celkem crazy, protože si pamatujete ten můj úplně první TikTok. Myslím, že to bylo nějak v lednu 2020. Tak já jsem jen tak z prdele si stáhl TikTok, protože všichni moji spolužáci to měli. A já jsem se hrozně nudil, byl jsem v Česku, to bylo vlastně potom, co jsem vylezl z toho vězení, ty vole. A tak jsem si ho stáhl, natočil jsem svůj první TikTok, kde jsem jen tak říkal z prdele, ty vole, ten hrozně kontroverzní TikTok, ale jak jsem tam byl, se prostě choval jak čurák. Jo, moc ještě nechápu, jak tady ta lápka funguje, ale asi tohle video vidí hodně Čechů z nějakého důvodu, nevím. A jenom vám chci říct, že v roce 2020 byl největší český TikTok, protože za prvé jsem nejlepší kámoš Jakea Paula. Já v pohodě úplně, jako pořád tam bydlím, ne? Vydělávám extrémně moc peněz, takže moje videa budou extrémně zajímavý. A obnovím svůj kanál, kde mám už přes 100 000 odběratelů. A bylo to hrozně virální, ne? Teď všichni o tom dělali ty reakce a tak všechno. A vlastně v tom TikToku říkám, že během tohohle roku budu největší TikToker v Česku, ty vole. A mně se to vlastně tak nějak divně kurva podařilo. Takže je to zajímavý, ty vole, jak ten svět funguje někdy. A jsem prostě rád, že se vám to líbí, ty vole. Takže sledujte dál, ty vole, dejte odběr, čekněte můj merch. A je to všechno homemade, dělá to brácha doma. A jestli chcete, tak se ještě můžete dívat, já tady pustím jedno video, který jsem tady našel před pár dnama na YouTube. Je to takový shrnutí, kdo je John Mariánek, kdo jsem já a vlastně jak jsem se dostal z toho čurka, ty vole, na TikToku až tam, kde jsem teď. Což je vlastně všechno jenom začátek, mě je teď, ty vole, 22, já se nedokážu představit, kde budu za 2 roky. A jestli prostě YouTube je ta cesta, Bůh ví, ale teď mě to baví, teď budu natáčet. Takže sdílejte videa a let's go, ty vole, těch videí bude čím dál víc a budou čím dál lepší. A jak jsem v minulém videu říkal, že mi máte posílat ty návrhy na ten merch chicken, tak už mě neposílejte, že jsem někoho našel a vyhlásím to na svém Instagramu, takže jestli chcete, tak běžte tam a tam vyhlásím toho výherce. Díky moc, že jste se zúčastnili. Miami, let's go, v neděli letíme tryskáčem. John Mariánek se možná chová jako debil, ale má víc peněz než tvoje máma. Ne, ale teď vážně. John Mariánek, jo, přesně ten, o kterém ještě rok zpátky nikdo neslyšel, je teď největší TikToker na české scéně a všechny 13-letý děti přišly z přístupu. A můj bože, si Krisa spal nejáku, zabij se. Na přístup, Johne, dej mi love. A jak to John dokázal, to už nám vlastně řekl sám. Ne každý si to ale v jeho videích uvědomil a proto jsem tady já, abych vám to hezky shrnul. Všechno to začalo nějak takhle. Oh my god, John, nechceš natáčet na TikTok? OK.
Všechno to začalo na jedné respektované platformě jménem TikTok. 29.11.2019 nám John ukázal, jak se vychladit pivko a postavit si perníkovej dům. Here has been out. Wrap a nice wet towel, put it in the freezer. 10 minutes and it'll be like 30 bucks. John Mariánek, spíš jakože John Marcipánek. Asi měsíc se nic zajímavého nedělo, ale pak John vydal to osudové video. Jo, moc ještě nechápu, jak tady ta lápka funguje. Touhle pár sekundovou sekvencí zatřásl John celou českou scénou. Vláďa s Ektorem ho vyzvali do ringu. Jo kámo, napivalo bych ti do toho tvýho zasranýho ksichtu. Stay 12 na něj dokonce poflexil statek jeho sestry. Moje ségra má dva koně do hajzlu a celý statek. Rady na něj snesl úžasnou kritiku typu jsi fuck good. Kámo, namyšlený, prostě, jak se dělá, že je Jake Pony. Kámo, 2 miliony vydělám mode. A pozor na to, dokonce na ní udělal video legenda Philip fucking Dunk. Vlastně ty videa byly 4. V těchto kontroverzích se točil asi tak 4 měsíce. Házel streamy s největšíma influencerama v Čechách, hádal se s Matym Richim a dokonce založil spermabanku s Janou England Hruškovou. Pralinson, 16.8.2020 John vydal video pojmenované Jak jsem se dostal do Ameriky a k Jake Paulovi. Tímhle videem si prakticky otočil názor na svoji osobu na internetu. Jeho fanoušci na něco takového dlouho čekali a tohle video jim očekávání splnilo. Tady nastala chvíle, kde se všechno obrátilo. Úplně stejně jako namazaný chleba, když padá z talíře. John xkrát zlepšil svůj content, což měl v plánu od začátku, a očekávání se na ně začaly tvořit pozitivní reakce. Reakce typu kámo, 2 miliony vydělám more. Se proměnily spíš v něco jako To je velmi dobrý point tohleto. Co mu v tomhle zlepšení internetové persony taky pomohlo, bylo rozhazování peněz. Tohle ale doopravdy myslím vážně. Dokázal tak umlčit všechny děcka v jeho komentech. Víte, že Jake Paul má zlatý hajzl. Jelikož John žije s Jakem Paulem, tak se pohybuje mezi hodně dobrýma influencerama. Jak už říkal ve svém videu, cokoliv se děje na internetu, tak my o tom musíme vědět jako první. Máme tady tým prostě lidí, co jsou prostě celý den na sociálních sítích, od TikToku po Twitter, Facebook, všechno. A každý večer se to dáme všechno dohromady, se píšem to do PDFka a vlastně to tady proberem večer. Celá tahle jeho cesta byl asi jeden velký plán, nebo takhle si to aspoň myslím. Jeden z příkladů jeho skvělých dovedností je například fakt, že na svůj YouTube 4 měsíce tahal lidi jenom na to, že jim ukáže zlatý hajzl. Ne, chápete to? Prostě zlatý hajzl? Ve výsledku vlastně John splnil úplně všechno, co si líbil. Pořád vydělává extrémně moc peněz a jeho content je extrémně zajímavý. Do konce roku 2020 se opravdu stal největším TikTokerem v Česku. A jestli myslíte tvrdit co jiného, tak mi vyjmenujte do komentářů všechny TikTokery, který mají průměr víc jak 100 000 views. John v podstatě udělal věci na americkém levelu, akorát v Česku. A ukázal všem něco novýho. A i když ho všichni nesnášili, tak se teď stal spíš takovým univerzálním influencerem.